konstrukcí montoval hradecký montáz. Výroba se prováděla v mostárně tehdejšího ZVU Hradec. Jo, takže to všechno proběhlo. Ta montáž byla bezproblémová. Tehdy to montoval v republice největší Řáb ze strojíren Přerov. To byl Demak nosností 200 tun. Takže ti chlapi to tehdy provedli vynikajícím způsobem. Žádný problém nebyl. No teď pokud jde o tu demontáž, tak ono to není nic jednoduchého. Ono si, když se dělá demontáž, tak prakticky potom ta konstrukce jde do šrotu. Tady je potřeba to dodržet. Je to složitý, není to nic jednoduchého, ale je to zajištěný tak, jo, že by to mělo být všechno v pohodě.